Mariusz, tak je ještě jednou velký potlesk. A za Českou republiku přivítejte do červeného rohu Honzu Mužíka. Sekundanti z ringu, ring volný pro první kolo. Box. Váha 80 kg, je to student vysoké školy, už má za sebou titul bakaláře. Byl třetí na mistrovství České republiky v boxu. Také byl třetí na mezinárodním turnaji Grand Prix na Slovensku, třetí na mezinárodním turnaji IPAF. Konec druhého kola. Box!
Je za náma konec tohoto zápasu a boxingu Ostrava, která je třikrát mistryní České republiky v boxu a zítra odlétá reprezentovat naši republiku na mistrovství světa v boxu do Soulu. Vážení přátelé, v tomto utkání zvítězil na body borec v červeném rohu.